Abychom si ukázali, že ne vždycky může být všechno tak růžové a krásně vycházející, tak si představíme i tyhle příklady. A na nich takové dva fígle, které můžete používat, když děláte právě ty výpočty. Nejprve ten první. Když se podíváme zase, nejprve to intuitivní, co by nás podle mě napadlo, je, že spočítáme ten vnitřek, který teďka napíšu rovnost, a dostanu 4x5 je 20, 2 plus 20 je 22 takže mám 22 na 26. Jsem modul 8, takže stačí určit zbytek podělení 22 číslem 8. Víme, že ten exponent nemůže srážet, takže nebudu si říkat 26 děleno 8 a jaký je ten zbytek. To nejde, to víme, že je jenom zkrácený zápis těch součinů. Takže teďka použiju tu kongruentní rovnost a po, mám 8, 16, 24, takže to bude 16, výsledek je 2 a z 16 je zbytek 6. Takže mám 6 na 26. A když si všimnete, tak 6 na 26 je celkem vysoké číslo. Zkuste ho dát do kalkulačky, co vám to vrátí. A e, nemůžu to už nijak zjednodušit v tomhle případě. Nemůžu už určit lepší zbytek podělení... Šestky osmičkou, takže nejde to už nějak zredukovat, tak jak jsme si ukazovali v tom minulém videu. I přesto, že to nejde zredukovat, tak využíváme dva fígle. Ten první fígle je, že si můžu v podstatě mocninu půjčit, zvětšit to číslo a vidět, co mi výjde potom. Co tím mám na mysli? Já můžu tohle přepsat jako 6 na druhou, to celé na třináctou. Tedy my víme, že když to přepíšu, když si takhle tu mocninu půjčím, tak tady by bylo, když dvakrát za sebou umocňuju součin, tedy 6 na 2 krát 13, 2 krát 13 je 26, tedy je to 6 na 26, tedy mám to stejné. No a to pozitivní je, že uvnitř teďka dostanu 6 na druhou, což je 36, tedy v podstatě dostanu 36 na 13. Jednak snížil jsem ten exponent, už je dvakrát nižší, což je velmi pozitivní. No a zároveň jsem dostal číslo 36, které můžu zase zredukovat podle té kongruence a zkusit dostat ten zbytek podělení 36 8. Tak mám 8, 16, 24, 32, takže zbytek je 4. Takže mám 4 na 13. No a teďka, mám nižší číslo, nižší exponent, znovu bych to mohl zkusit třeba roznásobit, vidět, co vyjde a pak to zkusit dělit dál, nebo Zkusím použít další fígl. A teďka, na první pohled, očividně, už si nemůžu půjčit dvojku z toho exponentu, protože v exponentu mám liché číslo. Tedy když bych si půjčil dvojku, zůstalo by mi 6,5, což je pro nás ne, ne vůbec příjemný exponent. Ale další fígl, který můžu udělat, je, že z toho lichého čísla můžu úplně lehce udělat sudé číslo. Já tohle můžu rozpojit jako 4 na prvou krát 4 na 12. Protože vidím, že v tomhle případě když bych násobil stejné základy, tak se sčítají ty exponenty a 1 plus 12 je 13. Tohle tedy můžu přepsat jako 4 x 4 na 12. No a v tom 4 na 12 můžu udělat stejný fígl, protože teď už mám sudou mocninu. Tedy stále píšu rovnosti, všimněte si, věci jsou stejné, ještě nedělám tu kongruenci. Takže dostanu 4 na druhou a to celé na šestou. Což mi dá, tak já už to mám na další řádek. To mi dá 4x. Čtyři 4 čtyři na druhou je 16. Tedy 4x 16 na 6. No a teďka, teď už můžu použít kongruenci. Zase se mi snížil exponent. Tady mám 16. 16, když vydělím 8, zbytek je 0, protože to vyjde 8, 16. Tady mám 4 krát 0 na 6. No ale 0 na 6 vím, že je 0, tady mám 4 krát 0 a výsledek je tedy 0. Takže když vezmu tohle obrovské číslo, tak zbytek toho obrovského čísla podělení osmičkou je nula. Takže to je ten správný výsledek. A samozřejmě tohle bych prohlásil jako tu příjemnou odpověď v tom základním tvaru, protože ten zbytek podělení osmičkou je buď nula, 1, 2, 3, 4, 5 nebo 6 a 7. Tak něco podobného, nebo tady ne něco podobného, protože teď jsme řešili ty exponenty, ale podobný fígl si můžeme ukázat i v tomhle případě. Představte si, že mám tenhle příklad a chci určit jeho výsledek modulo 100. Tak to, co bychom si říkali, je, že teďka bych mohl použít tu kongruenci a říct si, co je zbytek tohoto velkého čísla podělení stovkou. Tak očividně stačí se podívat na ty poslední dvě cifry 99, takže tady bych dostal 99 jako zbytek. No a tady poslední dvě cifry 45 jako zbytek, takže dostanu 99 x 45. To jsou ty kongruentní čísla. Ale zase, v tomhle případě to není extra příjemný výsledek, protože jsem dostal dvě velké cifry, které bych samozřejmě teď už, to není tak hrozné jako tady, není to tak obrovské číslo, ale zase musel bych ho násobit, vynásobit je třeba pod sebe, určit výsledek a pak se podívat na ty poslední dvě cifry a to je v podstatě ta naše odpověď. Nebo si můžu pomoci, že tou kongruencí se nemusím srážet jenom do těch kladných nejnižších čísel, ale můžu jít i do těch záporných, tedy jinými slovy, Tohle bude zase kongruentní, a já můžu odečíst stovku od té 99. Tedy, když odečtu stovku od 99, dostanu minus 1. Dostanu minus 1 krát 45. Tedy zbytek podělení stovkou je 99 v tomto případě, nebo minus 1 v tom dalším případě. Já můžu odčítat i přičítat ty stovky a budu dostávat stejné kongruentní cifry. Tedy stejně, jako třeba když jsem modulo 100, tak jestli napíšu sedmičku nebo 107, tak co bych dělal šipky, pomůžu. Můžu napsat kongruenci, tak můžu dostat 107, nebo můžu dostat 207 a podobně. To jsou čísla, které mají stejný zbytek, podělení stovkou, tak můžu jít samozřejmě i do záporu, tedy můžu tu stovku nejen přičíst, ale můžu ji odečíst, stejně jak jsem ji odečetl sem, tak ji můžu odečíst sem, tak ji můžu odečíst sem a dostal bych 93 s mínusem. A to bych zase mohl odečíst a dostal bych minus 193 a podobně. Takže nejen, že můžu cestovat do těch chladných čísel, ale i do těch záporných. Tedy dostávám minus 1 krát 45, což teď už použiju Mám rovnost, je minus 45. No a podobně, jak jsem cestoval do záporu, teďka můžu jít zase zpátky, cestovat do těch kladných čísel. Tedy teďka stačí přičíst stovku a ta kongruence je 55. A to už je správný výsledek, protože je to v tom rozmezí 0 až 99. Takže nejen, že tohle můžete používat na redukce těch mocnin, tohle můžete používat v tom případě, abyste se jenom nenutili vždycky to redukovat na to nejnižší kladné číslo, můžu jít i do záporu, což mi v některých situacích velmi pomůže a vyhne nás to tomu, abychom museli třeba násobit pod sebe nebo umocňovat velká čísla, tedy hodněkrát násobit mezi sebou a dostávat se do těch velkých cifer. Takže tohle jsou další typy, které při svých výpočtech můžete využít.